Čauky mělky nazar lidi, vítám vás u Petury Uncharted 4 a minule jsme zvonili se znameníma zvěrokrů a zároveň se budeme kojit i ty zámky, no. A teďka musíme vylézt na ten zvonce úplně nahoře. A naštěstí už vím jak, vím kudy. Počkat, jsem blázen, já si ani nevím. No jakože vím a já musím požovnout právě tu ručičku, já vůbec se netuším já. No. Jasně. No jak to mám udělat? Ne. No já se mi ta hra poradí včas pře, jako prostě vážně nevím. A v tom videu, na který jsem koukal, to už bylo rovně hned, tak jako... Já vůbec nevím, co ten dotyčný udělal, aby to bylo prostě rovně. Proč jsem se kravka spustila? No zase dílo. Počkat, asi tady s tím pohnu. No, točím. Bezva. No tak, zkuš mi tam na to ještě. My tady musíme otočit. Teď by to mohlo jít, ale já bych to pro jistotu ještě... No tak zkusíme a uvidíme. Já nevím, ale... Já si myslím, že by to mohlo jít. Super, paráda, jde to. Tak jo, teď musíme nějak vylíst nahoru. Dobře. Vysím. Kam teď? Ups, ježiš. Říkám, to jen se normálně šeně, ale pak uvidíte zase ten krásný výhled, až vylezeme nahoru. No tady přes to. No sem. Ježíš Maria, teď bych mám slítla. Jo, tamhle je zvon, ale my si to musíme zase nějak lít, takže tady taky ne, až tady, to třetí. No tady vylezeme, super. No super, teď zase nemám kam. No tak to zkusím nějak to. Jo tady. Jo takhle super, tady. Ještě koukám. Co je tohle? Aha, jenom nějaký poklad. A kudy nahoru? To je teďka otázka. Jo, hele, žen nahoru. Nemusíme vůbec jít nahoru, teď jsem sem totiž krásně propadla úplně nejvíc. Tak co ty sraní to nepůjde, to bychom se... Samozřejmě vyflákali. A tady to půjde. No to sice jsem nevezla nahoru a aspoň to. Aspoň jsem se dostala tam, kam jsem potřebovala. To bude kravalek něco, oni už ty malý pěkně to, ale tuto je velké, tak to bude ještě fakt hrůza. Ježkrám zase tady.
No, kola padají hezky. No, tak teď to rozhoupeme, ha? A nejlepší bude pak ten pád dolů, to pak jako nevím, jestli to na poprvý vyberu. No, sakra, co je zase za problém? Jovina to totiž ráda naskočila. Jo, mě nevyskakuj. Už padáme! Kvíle, dobrý. To není klid, to se pak už není. Jojoj. To se nevím, co to jde. A to stejně nejde, to se takhle má jít prostě. Jo, dobrý. Ty, vypadalo to těžší, než se zdálo, jakože, teda. Nebo teďko nějaký menší problém s tím to nějak vyštelovat. Tam prd vidíte ty důlky. No, dobrý, snad už. Ale nebudeme to řešit, to je asi to nějak tak jedno, ty důlky víceméně. Dostáváme se do další hrobky. Já nevím proč, ale dneska mi to video nějakým zvláštním způsobem prostě nebaví. To bude asi tím, že už se těším na zítře, jak na Detroit Become Human, až prostě uděláme taky to 14 částí, aby se nám to srovnalo s Last of Us a Uncharted 4. Jo, prostě prohledal tu věž a nic se nenašel, takže my jsme nejspíš v té správnej. Ježišmarja, já se tady stanem za sebou něco jiného, místo toho, abych šla dál. Jo, se divím, že je teprve za námo 7 minut a já už jsem tady. Protože jsem myslela, že ještě když polezu nahoru, tak několikrát spadnu, ale evidentně ne. Já teďko vím, že tady bude zase nějaká hádanka, tak nevím, jestli se mi povede. Ale hele, mě se ty hádanky přece většinou nějak tak povedly, ne? Tak jako... Snad to nebude extra těžký. Jo, ale ne, že bych se zabývala to, jak jsou těžký to, ty hádanky... Tady. No tak uvidíme, co to po nás bude chtít. Zakladatelé. Worst scavenger hunt ever. There are Avery and two sigils. These are a little different though. Yeah, they got those star patterns on them. They turn, but which way are they supposed to go? No, jen taky, ale... Jak to má být? Neučil, že my nikde nemáme žádný návod, že bychom to jakože nějak tak mohli vědět. Aha. Takže ono je to tady evidentně namátkově udělané. Tedy jakože z toho nemůžeme vůbec to... Bilnst. A něco zjistit.
No to je ale fakt blbý teďko. Teprve 10 minut já z toho ale nemůžu vylíst. No tak se vrátím na kontrolu scény, už já zkusím se mrknout kolem. No jasně, ale my musíme nastavit ty symboly, aby jsme právě mohli dál. Je, já jsem tady do něčeho kopla, rozkopala. Skřínči, co? To, já myslím, že tam vyskočí. No já už tady zase blbnu, protože jsem totálně bezmocná. A co takhle? To jako nemůžeš přeskočit. Já myslím, že jsi jako Joel, ale evidentně ne. No to nic. No a teď zase říkám, baborať. Je počkat. Teď mám včas zamrzlý mobil, tak se můžu mrknout, ne? Ježiš taky Maria. Ještě, že jsem si to uvědomila. Celkem ještě včas víceméně. Tak jo, nějak kouknu a za chvíli uvidím. Takhle. Počkat, už to vidím. Jak to má být? Tu lepku tu už mám správně, teďko ještě budu otáčet s tou kravinou. Ha, a je to. Stačilo se mrknout na video, že jo? Ještě, že jsem ten mobil nevypla, nebo že jsem ještě nevypl úplně. Tak jdeme dál, ne? Na co čekáme? Jakou chviličku zase? Jasné, takže znaky nějakých dalších pirátů. Já totiž vidím, že ty titulky momentálně se nějakým zájemným způsobem nevidíte. Co zase? Ježišmarja. Prostě nemůže to, tak se musím kouknout znova, no. Tak bože, tak se hod kouknu, no. Mohli jsme jít dál, hlavně, že idiot tady zase něco zkoumá. Když vůbec nevím, jak to ten dotyčný, co ten natáčel, poznal. No, nebo mám to vůbec dělat? Já si myslím, že ještě ne. No co, já si to nastavím takhle a teda prostě. To je nejspíš úplně napr, to mě to bude nejspíš nadmizení. Nice. Ale to zase nemá kam jít, tady je jenom nějaká podělaná halá tečka. Počkej, jako co? Aha. Říkáš jenom nic víc neumíš. Ne, zase díl. Počkat. Ty mě tady zmáčnu tu ten čtverec. Teda zmáčnu. That's right. Content went by Billy Onehand. Because he had one made. Look at these stars. Aha. Teď to vypadá nespíš nějaký dutý. To mi připadá jak hledání indicie. A tady taky něco. Aha jo, ty čtverce. Chápu. A na co nám to bude? Nejspíš na ty kombinace další.
Proč jsem měla dojem, když jsem se rozdělal, že jsou ty vůbec tady čtyři? A nejenom jsou tady jenom tři. Wow, that mustache. It's almost as impressive as yours. It's all right. Aha, jasně, to jsou ty symboly. Tak super. No tak teď aspoň mám indici už rovnou tady. No tak jdeme na věc, ne? A teď se dostaneme otevřou další normální dveře tentokrát, jenom my pak budeme moct pokračovat dál, a nejenom tady z nějakých místností. A vzhledem k tomu, že jsou ty dveře dvoje, tak se buď otevřou ty vlevo nebo ty vpravo. Takže jak to má být? Jasně. To už tak bylo. What? A Dink nám ukazuje, že to má být takhle. Teď to taky tak máme. What? Tak to se má zase opět jelen. Já furt nevím, co s tím. Co je to za podělanej den, že mi ukazuje, že to má být takhle. Takhle to mám. A ono mi to zase kecá. Zase mě to bude zase chtít využít takovýho menšího pomocníka. Aspoň vím, co se nám otevře, další ty podělané obrazy. Ježiš, já se v tom videu ani nevyznám. To je to už ten druhý, ježišmarja. Ježišmarja, teď já jsem zase popřed o kus víc. Nebo víte co? Uděláme to následovně. Tu těch 17 minut necháme bejt. A aby nám to líp osejpalo, tak ten zbytek čas využiju na Detroit Become Human, takže nazdar, uvidíme zase příště.